nových 3 letech dorazila do České republiky německá skupina Scooter. Kapela, která funguje už od roku 1993, se do povědomí posluchačů zapsala především hitem Hyper Hyper. Včera skupina koncertovala v Brně a VIP zprávy tam pro vás natočili exkluzivní rozhovor. Karneval plný laserů, efektů, ovců a tanečnic. Tak vypadal páteční koncert skupiny Scooter. Její frontman zpěvák H.P. Baxter nenechal nikoho na pochybách, že i přesto, že je mu už 45 let, stále dokáže rozproudit stovky fanoušků. To je jedna z věcí, proč milujeme dělat hudbu, dostat zpětnou vazbu z davu a užívat si společně skvělou party. A myslím, že je jasné hned na začátku, když se podíváte na ty lidi, jestli to bude fungovat nebo ne. Ale většinou víte hned během chvilky, že to funguje, až to bude skvělá noc. To skupina potvrdila i v Brně, a to i přesto, že se na koncertě neobjevily žádné nové skladby. Poslední album vyšlo před 2,5 lety. Pořád pracujeme ve studiu na novém materiálu. V dubnu vyjde nový single a nové album bude v srpnu. Skupina má pro letošek naplánováno ale ještě mnohem více aktivit. Plánujeme velikánskou show v Německu, děláme hudbu pro jeden německý film, pak ten nový single, festivaly, takže je toho hodně, dokonce i přesto, že letos nemáme turné. Takže ti, kteří by si rádi dali další dávku této svěžné taneční hudby, musí počkat až do 26. června. To plánuje skupina svůj obří koncert v Hamburku. Martina Hřebíková, Televize Prima.